Když se v Česku řekne fotovoltaika, tak se mnohým našim spoluobčanům vybaví obrovské polní instalace, které byly stavěny před 10 lety v době solárního boomu. Od té doby už hodně uběhlo, ale pořád v myslích Čechů je fotovoltaika stále jakýmsi způsobem poznamenána touto neblahou zkušeností. Letos nicméně trh fotovoltaiky prudce roste a přibývá nových instalací. Skutečně se jí změnil vztah Čechů k fotovoltaice a jaký je potenciál fotovoltaiky v Česku? Tak ono kus té odpovědi se skrývá ve vaší otázce, protože potvrzuje to, že i navzdory tomu, co se děje kolem a té krizi s pandemií, tak zájem o obnovitelné zdroje energie a najmě teda o fotovoltaiku roste. Teď to neříkám z důvodu nějaké ideologie, ale z důvodu praktického biznesu. My to registrujeme od našich zákazníků, ať jsou to firmy, ať jsou to obce, větší města, menší, ať jsou to firmy malé, střední nebo velké korporace. Z jednou z nich Škodou Auto se chystáme uzavřít takový poměrně velký díl ještě do konce letošního roku v oblasti fotovoltaiky. Takže jednoznačně ten nárůst pozornosti k téhle věci tady je. Ano, já si uvědomuji, a vy jste se to říkal v té otázce, ten bizarní doslova boom, který uměle vyvolaný, ten tehdejšími podporami, který nastal v uplynulé dekádě, do značné míry polepil, když to řeknu slušně, fotovoltaice renomé, ale dneska jsme o 10 let dál, dnes vidíme, že to je reálná poptávka občanů, firem, města, obcí, takže vidím tady obrovský potenciál a myslím si, že paradoxně i právě podpora téhle oblasti a firem, které to dělají, tak může být jedním, řekněme, z faktorů, které umožní restart české ekonomiky, kterou bude naléhavě potřebovat během příštích let právě jako následek po pandemii. Pandemie COVID-19 má obrovský vliv na celou ekonomiku i na energetiku. Nicméně je překvapivé, že navzdory pandemii zájem firem o fotovoltaické instalace, včetně akumulace, v letošním roce prudce roste. Nejlepším důkazem toho jsou výsledky čtvrtého kola výzvy OPIC, kdy bylo schváleno více než 400 projektů v hodnotě 4 miliardy. Jak se na českém trhu akumulace a fotovoltaiky daří společnosti ČES ESCO? Děkuji za optání, zaplať pámu velmi dobře, nicméně vždycky to může být lepší a ten tlak akcionáře, abychom své výkony v tomhle zvedli, já naprosto mu rozumím. Proto říkáme, že navzdory tomu, že my na trhu hrajeme, řeknu, většinovou roli, a to nejenom my jako ČES ESCO, ale i naši partneři z ČESu prodej v oblasti retailových instalací. Mimochodem, vy jste zmiňoval tu třetí výzvu OPIKu. Přestože byla poměrně hodně limitní, nechci říct diskriminačně, ale limitní, řekněme určitě, i tak tam registruje Ministerstvo průmyslu a obchodu obrovský boom jakoby těch žádostí. Takže ten potenciál, to další faktor, který ukazuje, že je. No a pokud je o naše partnery v oblasti retailu, no tak tam přes Novou zelenou úsporáme vidět, že tam je to doslova boom těchto věcí, prostě fotovoltaických instalací. Takže ten potenciál bez pochyby tržní je podstatně větší, než je dnešní systém podpory a legislativy, takže my tam vidíme obrovskou příležitost. A to všechno se odehrává ještě v období, kdy ekonomika, přeci jen, co si budeme povídat, je do jisté míry utlumená covidem a ještě nějakou dobu bude. Takže předpokládáme, že i díky novým nástrojům, které přijdou třeba z Evropské unie, jsou to fondy obnovy, modernizační fond, Just Transition fond, tohle všechno jsou incentivy a nástroje, které pomůžou a dají se nasměrovat právě do téhle oblasti, aby došlo k boomu, který už je tentokrát reálný, realistický a reflektuje skutečnou poptávku firem a obcí naší zemi. Česká republika v poslední době láme rekordy v oblasti instalací bateriových systémů, které se stávají doplňkem fotovoltaických elektráren. O úspěchu svědčí i to, že Česko patří k 6 největším evropským trhům. Jakým způsobem se to odráží v instalaci fotovoltaických systémů u vašich zákazníků? Proč neustále roste zájem Čechů o akumulaci energie? Myslím si, že ten původní boom, který se objevoval víceméně u rodinných domů a který mimochodem naše dceřiná společnost, kterou máme, tak původně realizovala. Z něho jsme vyrostli do oblasti malých středních firm a potom do velkých korporací a měst a obcí, to je mimochodem důležité říct. Protože dnešní vedení města obcí v politické reprezentace napříč politickým spektrem si uvědomují, a tohle mimochodem hrozba covidu a pandemii významně posílila. Přibyl faktor energetické bezpečnosti, soběstačnosti a udržitelnosti. To znamená, není to pouze ta zelená myšlenka ekologická, ale je to také myšlenka energetické bezpečnosti a určitě soběstačnosti a samostatnosti. To znamená, zejména ta řešení, která třeba kombinují obnovitelné zdroje s možností úspory energií a ekologického zdroje a s akumulací, která právě umožňuje tak vykrývání těch takzvaných píků, ale zároveň umožňuje soběstačnost třeba i pro případ nějakého blackoutu, což je mimochodem jsou věci, které dneska se hodně řeší v souvislosti s krizemi všeho typu, bezpečnostními hrozbami, kterými procházíme, tak tohle všechno vede dneska nejenom občany, řeknu retailový trh z pohledu obchodníka, ale i právě ten trh B2B a města, obce k tomu, aby si více uvědomili naléhavost těchto řešení a my to registrujeme v poptávce, kterou určitě mají. Společnost ČES a Ministerstvo průmyslu a obchodu nedávno uzavřeli strategickou smlouvu o zvyšování energetické účinnosti. Co tato dohoda obnáší? A jaké projekty v rámci ČES ESCO nyní budete v blízké budoucnosti realizovat?
Tak tenhle podpis na úrovni vicepremiéra Havlíčka a generálního ředitele skupiny ČEZ Beneše jednoznačně potvrzuje trend, že nejenom obnovitelné zdroje, ale akumulace a další věci, které jsme zmiňovali, ale úspory energií, jsou strašně důležitý fundament celého toho příběhu. Ostatně kolega Míl z Mocnic pro jádro vždycky rád s oblibou říká, že nejlevnější energie je ta, která se ušetří, kterou není potřeba ani vyrobit. A z tohoto pohledu ušetřené energetické objemy, které můžeme realizovat prostřednictvím velkých projektů, a mimochodem jeden z nich byl představen právě na tom slavnostním podpisu v budově Ministerstva průmyslu a obchodu, a to je projekt EPC pro ČVUT. Koleje, školní budovy, významný projekt za 250 milionů korun, mimochodem s použití také dotací evropských, tak tohle jsou projekty, které ukazují, že potom v tom součtu významně mohou přispět k tomu, že Česká republika si povede lépe nejenom v tom milníku 2020, který zatím ještě nestíhá, když to řeknu lidověji, nicméně i v tom významném milníku 2030, kdy potřebujeme dohnat jako Česká republika právě oblast úspor. A když si vezmeme, že Česká republika sama o sobě vlastní tisíce veřejných budov, v této zemi 10 000 škol, stovky nemocnic, to jsou všechno budovy, které jsou, řeknu, velmi vděčné za to, když se třeba projekty typu EPC mohou realizovat, protože jsou bezinvestiční na počátku, protože veškeré ty modernizace se platí z úspor. A vezměme si to, že zejména nemocnice třeba prošly dneska a procházejí dramatickým vývojem kolem covidu, potřebují kapitálu investice do jiných oblastí, do věcí, které pomáhají saturovat pandemii, ať už provozních nákladů, mzdových nákladů, nákladů na léky, tak potom samozřejmě volají potom, aby právě ta metoda EPC a úspor energetický byla daleko víc rozšířená. A na tohle téma se bavíme i se zástupci státu, aby daleko více legislativně podpořili tyhle možnosti. Takže ten celkový závazek České republiky se neskládá jenom z těch velkých mega příběhů, ale je také složen ze spousty, řeknu, drobných na základě jednotlivých úspor ve školách, v nemocnicích, veřejných budovách, ale samozřejmě i v komerčních objektech. Když se podíváme na vývoj fotovoltaiky v Česku a srovnáme ho s vývojem v Rakousku, tak hokejovým skórem zjistíme, že prohráváme 1:10. Loni se v Rakousku instalovalo 250 MW, u nás pouze 25. Co je podle vás nutné udělat pro to, aby v Česku nastal smysluplný a udržitelný rozvoj fotovoltaiky, tak abychom se dostali Rakousku na dohled? Když si vezmu na druhou stranu, abychom tomu dali trošku optimismu, a souhlasím s vámi, že ta výzva je obrovská, ale na druhou stranu, když si vezmu, že ještě před 5 lety to bylo v Rakousku tuším 200 MW, u nás 0,5, tak jsme prohrávali daleko drtivěji. To znamená, v tuhle chvíli přeci nějakým způsobem je vidět, že ten nárůst je v naší zemi exponenciální a věříme, že bude větší. To znamená, ta kombinace reálné poptávky, jakési demitizace z toho nešťastného období, které na fotovoltaiku hodilo nehezkou slinu před těmi 10 lety, která se teďka, myslím, reálně děje na českém trhu, plus incentivy, ať už jsou to národní incentivy na úrovni České republiky, případně ty evropské, o nich jsme mluvili, protože ať už je to Green Deal jako takový, nebo ty právě ty Just Transition Fund, Recovery Resilience Fond, modernizační. To všechno jsou nástroje, které se dají využít právě k podpoře těchto z těch nástrojů a ten určitý skok nebo ten deficit, který tady máme, tak bychom mohli vyrovnat během několika let. Ta reálná poptávka na českém trhu tady je. Jedním ze zajímavých trendů v současné době je propojení výroby energie z fotovoltaických elektráren s její akumulací a s využitím pro napájení elektromobilů. V této souvislosti jste ve Vesci nedávno realizovali zajímavý projekt. Dokonce jste testovali současné nabíjení 12 elektromobilů s využitím fotovoltaické energie. Jak hodnotíte tento projekt a jaké máte další plány v oblasti elektromobility v budoucnosti? Děkuji, že ho zmiňujete. Ono to vypadá, že to je možná jako malý krok z pohledu celé decentrální nové energetiky v České republice, ale byl to obrovský krok pro ČSSko, protože jsme si uvědomili a vyzkoušeli. Mimochodem vyzkoušeli doslova. My jsme pak dělali takové stres testy, řeknu, bych použil výraz mých kolegů z jádra. Tak jsme dělali stres test na to, jak to funguje, tahle záležitost. A to ať už se týká o tu akumulaci, tak o ta bateriové řešení, tak o těch 6 dobíječek, které jsme neustále v online režimu krmili novými a novými auty a potřebou dobíjet. A ukázalo, že to řešení snese tu největší zátěž, a to ve zcela ostrovním provozu. A z toho samotného právě vyplývá ten fundament těchto řešení. Levnější, ekologické, z možnosti akumulace, která vykrývá různé špičky, ještě preventuje blackout, který by byl samozřejmě pro ty komerční věci nepříjemný, a ještě umožňuje potom to dobíjení elektroaut, které mimochodem se stávají čím dál větším doplňkem našeho provozu, ať už si myslíme cokoliv o tom. Takže tohle všechno nám umožnilo, abychom realizovali v podstatě přes tenhle pilot celou řadu dalších podobných projektů. Takže to, když si dneska od nás Severočeský kraj, a věřím, že nové krajské vedení bude následovat ten trend, protože ty kraje, které mají s ekologií svoji hlubokou zkušenost ještě za dobu totality, Ústecký, Karlovarský, Moravskoslezský kraj, to jsou všechno, řeknu, významní naši partneři v té oblasti, třeba i elektromobility, tak tyhle, tam třeba v těch severních Čechách realizujeme flotilu 20 elektromobilů s dobíjecí infrastrukturou. To už jsou poměrně velké záležitosti, které potřebují, aby byly prověřeny, a z tohohle pohledu ten Vestec byl něco jako první krok pro měsíci a teď už tam létáme normálně. Český trh fotovoltaiky se prudce mění.
V roce 2015 se u nás instalovalo pouze nějakých 0,5 MW, letos je to 25 a příští rok až 100 MW. Jak se podle vás změní decentrální energetika v České republice a dočkáme se brzy doby, kdy na každé nové budově bude instalována fotovoltaická elektrárna jako standard? Jednoznačně ten trend decentrální, nové nebo zelené energetiky, chcete-li, tady je, je neopomenutelný a bude mít čím dál větší význam i v českém energetickém mixu, bez pochyby. Říkám to s plným vědomím toho, že jsem nejenom představitel ČEZu SK, ale také skupiny ČEZ, která sází významně na jádro, protože říkáme, že celá energetická soustava potřebuje ke své stabilitě právě ten zdroj základního zatížení soustavy, což je bez pochyby jádro. Ale to druhé, to silné, další silné já české energetiky budou bez pochyby obnovitelné zdroje. Poté, co dojde k útlumu uhlí, mimochodem právě v těchto dnech jedná uhelná komise České republiky na tohle téma. To znamená, ten mix jádro obnovitelné zdroje vidíme jako robustní, dobrý pro Českou republiku. No a pokud se bavíme o obnovitelných zdrojích, tak musím říct dále decentrální energetika. Nakonec připomenu, že máme dneska 150 MW výkonu v kogeneračních jednotkách po České republice. To už je blok velké tepelné elektrárny bývalé. No a v neposlední řadě úspory, o kterých jsme mluvili, protože tohle z toho jsou dohromady nové fundamenty celé energetické soustavy, které umožní ušetřit, vyrobit elektřinu kraje bezemisní, ať už jaderná nebo z obnovitelných zdrojů. No a v neposlední řadě umožňují decentrální energetiku, která významně zvyšuje benefity našich zákazníků. Až někam po úroveň té takzvané moderní komunitní energetiky, o které se hodně hovoří a kterou právě třeba teď tady na území hlavního města budeme zkoušet jako pilotní projekt. Když se řekne moderní energetika, co se vaší společnosti nejvíce povedlo během posledních 3 let v oblasti moderní energetiky? Já bych měl samozřejmě jako správný generální ředitel hovořit o obchodních výsledcích, o tom, co slyší náš akcionář, o výzvách, které nás čekají v souvislosti s pandemií, právě o tom, že se snažíme proniknout i na okolní trhy, že jsme hodně aktivní na Slovensku a v těchto dnech uzavíráme společný podnik s vedením slovenského plynárenského průmyslu, největší slovenské energetiky, právě kdy pod brandem ESCO Slovensko chceme poskytovat to též, co v České republice. Na druhou stranu bych měl říct opravdu teď za celý sektor, za ČES ESCO, tak je to, že myšlenka ESCO služeb a vůbec toho brandu ESCO se stala myšlenkou, která v podstatě zastřešila celý ten sektor. To znamená, nová decentrální zelená energetika je známá jako ESCO, ale to myslím, že teďka už se hrdím prací celé řady i kolegů, normálně běžných konkurentů, ale v tomto případě myslím, že jsme zaseli tady něco, co v podstatě razí nový trend české energetiky en bloc, a není to jenom ČES ESCO, je to celá řada našich kolegů z jiných společností, která to razí společně. To, že my jsme vedoucí brand na trhu a že nás takhle bere i stát, berou nás takhle institucionální partneři, berou nás takhle banky, to je velmi dobrá zpráva o naší obchodní činnosti, ale to, že začala brát Česká republika vážně tento sektor jako férovou součást energetiky, tak to si myslím, že je zásluha celého sektoru. V současnosti pracujete velmi intenzivně ve spolupráci s automobilkou Škoda na realizaci největší fotovoltaické elektrárny v Čechách o výkonu až 40 MW na střechách automobilky. V jaké fázi se tento projekt nyní nachází a kdy počítáte s jeho realizací? Tak protože jsme u tohohle významného projektu, dokonce si myslím, že jak říká kolega Sedlák, šéf Svazu moderní energetiky, tak je to největší střešní instalace v historii České republiky, ale jsme ve finální fázi kontraktace a schvalování ve Škodě Auto, tak asi se nesluší říkat větší detail. Nicméně pokud k tomu to dojde a finalizuje se, tak to znamená, že ve své pilotní fázi obsahuje nějakých 2,2 MW výkonu, což mimochodem je, když vezmu zase ty nárůsty, kde jsme byli před 5 lety, tak je to opravdu významný balík. Tak a ten potenciál je tam ještě významnější, tak to říká, že máme zákazníka, partnera, který mimochodem se hlásí nejen k tomu, že do 4 let, do roku 25, bude do 5 let, bych to vzal i s příštím celým, tak bude mít čtvrtinu produkce, 25% produkce, bude mít elektromobilů. Ale tento partner se také hlásí k tomu, že do stejného roku 2025 bude emisně neutrální na výrobě elektrické energie, což pro ně znamená celou řadu opatření a jedno z nich mimochodem je právě větší zapojení obnovitelných zdrojů. Musím říct, že jsou to právě velké komerční firmy, které se k té myšlence a k těm úsporám hlásí, ať je to Škoda Auto, ať je to třeba plzeňský pivovar nebo jejich konkurent z Budvaru, pokud se to sluší říkat, tak kde přemýšlíme a bavíme se právě o těchto řešeních, protože oni za prvé přináší ekologické řešení, za druhé tam právě zkoušíme to, čemu říkáme fotovoltaika za korunu, což je ta nabídka, kdy my v podstatě to provozujeme, oni mají svoji střechu, kterou nám poskytnou, na nějakých 15 let čerpají energii, která je mimochodem přirozeně hedžovaná po dobu tohoto období a potom dalších třeba 10 let potom zdarma ji čerpají z toho, poté co si to vezmou do vlastního majetku. Čiže když to řeknu stručně, je to nový model, který umožňuje to, aby partner, investor, v tomto případě ČES ESCO, nabídl významnému partnerovi nebo zákazníkovi řešení, které šité na míru, nabízí mu všechny tyhle benefity a ještě nese v sobě přirozené zajištění proti výchylkám energie. A u společností, ať jsou to
Škoda Auto, ať jsou to ty významné pivovary, které jsou buď to v zahraničním rukou nebo v rukou České republiky Budvar, nebo je to třeba, jsou to banky, Komerční banka vlastně na Soge, ČSOB vlastně na KBC. Tyhle všechny subjekty si uvědomují, že zelená energetika je něco, co dneska už potřebují ke své reputaci a mají v tom ještě úsporovat nějaké přirozené zajištění vůči cenovým výchylkám. Jaký je momentálně zájem českých firem o úsporné projekty a fotovoltaiku v době koronaviru, kdy ceny elektřiny prudce klesají? Vyplatí se vůbec firmám nyní investovat do fotovoltaických elektráren a úsporných opatření? Musím říct, že to je dobrá zpráva pro náš sektor, že tam, kde my cítíme problémy, třeba dané covidem, tak jsou spíše oblasti klasické základní komodity. To znamená, protože zejména jarní lockdown, kdy se firmy vypojovaly, tak samozřejmě s námi lapidárně řečeno zamával. Na druhou stranu, pokud je právě o tohle nová řešení, včetně obnovitelných zdrojů, tak tam ten zájem spíše narůstá a ilustroval jsem ho právě v těch předchozích odpovědích těmi konkrétními značkami, významnými společnostmi, protože to uvědomí, ta kombinace uvědomí si nějaké ekologické odpovědnosti vůči klimatu, které ve společnostech komerčních v České republice narůstají a ve městech a obcích také, plus možnost úspor, plus možnost určitého přirozeného hedgingu proti cenovým výchylkám a k tomu ještě toho nového autonomního řešení, tak to všechno vytváří poptávku, která roste covidu navzdory. Jedním ze zajímavých trendů v současné decentrální energetice je vznik tzv. Komunitních projektů. Tomu nahrává i nová legislativa, která umožní rozvoj energetiky na tomto poli. Už chystáte nějaké první komunitní projekty v České republice? Fandíme jim, chystáme, mimochodem jeden chystáme právě třeba i tady, se bavíme s hlavním městem Prahou, která poměrně silně podporuje komunitní energetiku, ale v celé řadě dalších regionů. Mimochodem vidíme to jako velkou příležitost pro oblast zemědělství. Děkuji, že to zmiňujete v té otázce, protože my dokonce přemýšlíme o nějakém, pracovně tomu říkáme Smart Pharma, bavíme se o tom i s vedením rezortu zemědělství, protože vnímáme právě třeba to oblast zemědělství, která historicky byla právě podceněná, všichni se vrhali do firem a do měst, nicméně kde jinde než v zemědělství, které má samozřejmě určitý díky charakteru té zemědělské výroby, díky tomu, že mimochodem zemědělské stroje se pohybují v určitém perimetru, že jo, který obsluhuje tu základní lokalitu. Díky tomu, že se bavíme o celé řadě hal, které mohou mít energeticky účinnější a mají rovné střechy mimochodem, když se bavíme o naší náklonosti k fotovoltaice. Tohle všechno bych řekl, že přirozeně dedikuje právě zemědělské objekty k tomu, aby byly ekologičtější, úspornější a mimochodem, abychom tam zkoušeli právě ty komunitní projekty. Takže za nás jako za ČSSK plná podpora, takhle se o tom bavíme i třeba s reprezentací, ať už jsou to komerční nebo z reprezentací států v oblasti zemědělství. Energetika v poslední době prochází obrovskými změnami. Jak se v horizontu následních 10 let změní energetika a co bude hlavním hybatelem změn v energetice? Určitě trh, poptávka našich zákazníků, potřeba stabilního a dlouhodobého energetického mixu a energetické bezpečnosti. Dokonce, kdybych to otočil spoluprojekt, tak to bych určitě začal. A proto se dostávám na začátek. My samozřejmě jako skupina ČES, teď myslím jako celek, nejenom ESCO, říkáme, že ten dlouhodobý, robustní a bezpečný mix pro Českou republiku vidíme v kombinaci jádra a obnovitelných zdrojů. No a pokud je obnovitelné zdroje, tak za nimi potom doplňují úspory, decentrální energetika, komunitní řešení a všechny ty věci, o kterých jsme si teď povídali. Nicméně to je bez pochyby budoucnost energetiky v České republice. A moc si přeji, abychom právě byli schopni tuhle politiku formovat dlouhodobě, konzistentně a potom ji také naplňovat. Určitě ČSSK a ostatní společnosti z toho sektoru nové energetiky dělají maximum. A znovu bych se ještě vrátil k jednomu bodu. Podporou tohoto sektoru a té nové decentrální energetiky podporujeme celou řadu českých společností, ať už v oblasti obnovitelných zdrojů, akumulací, decentrální výroby, které mimochodem zase táhnou za sebou rozvoj české ekonomiky. Takže tohle všechno má určitý multiplikační efekt a myslíme si, že právě tahle oblast může být jedním z možností restartu české ekonomiky po to, co na ní dopadla pandemie.